100 000 korun věnovala hraběnka Andrea Kolovrat Krakovská sdružení Pferda, které v Rychnově nad Kněžnou provozuje kavárnu Láry Fáry. Je to polovina výtěžku z letošních úspěšných nočních prohlídek Rychnovského zámku, které paní hraběnka sama prováděla. Protože jedno je to u nás v Rychnově, je to výborný nápad, já ráda chodím do kavárně a vidím tam už s námi lidi, a myslím, já můžu něco dobrého dělat. Noční prohlídky navštívilo v průběhu letošní sezóny bezmála 600 návštěvníků. Bylo to 20 výjimečných večerů, plných osobních vzpomínek a vyprávění. Navíc v dechberoucí atmosféře hry světel a stínů. Sdružení Pferda pomáhá lidem s mentálním handicapem. Provozuje nejen kavárnu Láry Fáry, ale i úklidovou službu nebo tréninkovou pekárnu na plechu v Kvasinách, kterou teď potřebuje modernizovat. Pro nás to bylo něco neuvěřitelného, protože tato forma podpory nám přijde strašně elegantní a strašně krásná. Já musím říct, že za nás, za Ferdu, že paní hraběnka prostě nám přijde, že k nám patří. Chodí k nám do kavárny, krásně si povídá s našima klientama, číšníkama a je to prostě oboustranně strašně příjemná spolupráce. A tak se nechte pozvat do kavárny Láry Fáry na skvělou kávu a zákusek, nebo na Rychnovský zámek. Oboje je příjemný zážitek.